Bombaři, zdar, je tady epizoda číslo 207 našeho podcastu Bomby k tyči, venku naplno řádí sluníčko. Doufám, že si užíváte letní pohodičku. Mě tohleto dnešní natáčení z té pohodičky trochu vytrhlo. Jak vidíte, jsem na dovolené, tady hezký výhled z okna v Americe. Prostě ale Dynamo Pardubice dneska oznámili opravdu bombu, takže jsem se i já sebe musel vytrhnout z té pohodičky, spojit se s klukama a museli jsme k tomu nahrát nějaký zajímavý informace a povídání pro vás. K tomu všemu se samozřejmě za chvíli dostaneme. Kdybyste tu náhodou byli poprvé, já jsem Kuba Korejs, bývalý hokejista, v dnešní době často konkrétně na stanici O2 TV Sport rozebírám hokej, kterýmu samozřejmě rozumím nejlíp ze všech. A vy, pokud náhodou neznáte tohle povídání, tak tohle je hokejový podcast Bomby k tyči. Dneska jedno trochu smutný oznámení, a jak jste možná postřehli na sítích, tak v podcastu Bomby k tyči k dnešnímu dni končí Richard, se kterým jsme to tahli od prvního dne, od února 2020. Richard se rozhodnul jít trochu jinou cestou, samozřejmě mi tady bude chybět a musím Richardovi takhle poděkovat za všechno, co bombám přines, co bombám obětoval. Bez něho by bomby nebyly tam, kde dneska jsou. Přeju mu, ať se mu daří ve všem dalším, co dělá. Nemusíte se bát, Richard z bomb úplně nemizí, pořád se s ním budeme vídat v televizní show Bomby na ledu, kterou vysíláme každou středu večer na O2 TV Sport. Takže Richard, ještě jednou díky a hlavně ať ti všechno vychází tak, jak si představuješ. K bombám i k hokeji patří náš parťák Tipsport, u kterého si nově vsadíte ve speciálních akčních kurzech. V nabídce najdete každý den a na tiket si díky nim můžete přidat oblíbený sázky s výrazně navýšenou kurzovou hladinou. To všechno u nejlepších zápasů v hokeji i dalších top sportech. Netýká se to úplně všech zápasů, ale speciálně vypsaných kurzy najdete v detailu zápasu. A dalším důležitým partnerem bomb k tyči je Komerční banka, Banka Českýho hokej. Já to nebudu už moc dál prodlužovat, jak jsem říkal, o spoustu novinek je postaráno. Pardubice, mladí hráči odcházející do zahraničí a hráči z extraligy, který stále nemají podepsáno na další sezonu. Pohodlně se usaďte a tady je naše povídání k aktuálním věcem s Michalem Birnerem a Radkem Smolňákem. Boys, vítejte zpátky, rád vás vidím, vidět, že máte letní pohodu. Jaký jste fázi teďka sezóny? Počkej, Birnel, začnu u tebe. Jak si užíváš teda teďka první léto, co nemusíš trénovat? A jak tě vidím, tak ty podle mě trénuješ ještě mnohem víc, než si trénoval předtím. Co chci říct, vole, podle mě bakalář. Takže zdravím všechny, no tak je to jiný, ale užívám si to, bavím se denně na kole. Takže takhle nemusím se spíš hlídat u těch sportů, kde jsem se musel hlídat a jo, baví mě to, je to hezký léto, ale samozřejmě máme nějaký jiný aktivity a ty mi zabírají mnohem víc času než v minulých letech, takže teď zrovna posledních pár dní jsem toho moc doma nebyl s rodinou, ale sezona se blíží, takže je to potřeba. Už se těšíš, až budeš v roli skauta jezdit do Havířova se koukat na hokej? No, tak těším se, až zajedu, já nevím, do Třemošní a tady na ty velký stadiony a najdu tam nějaký druhý Radky Smolenáky. No. Nějaký nevybroušený diamant tam najde. Nějaký late bloomer. Kámo, to musíš to musíš na Hvězdu Praha, vole, tam jsem vyrostl a tam se rodí talenty. Jo. Smolic, co ty máte volno teďka? Hele, máme volno, teďkon začínáme už příští týden, takže na to se těším. Jestli jsem se blbě nekoukal, tak vypadá to, že budeme trénovat i v neděli, jako jediný tým ve střední Evropě, takže na to se taky těším, jestli to takhle bude. No a jinak, hele, jak se to blíží, měl jsem pár dní volno, jsem byl s rodinou v Rakousku, na jezeře, takže pohoda, no a jedu klasický táta od rodiny. Už máte aspoň 20 hráčů? Bez komentáře. Ok, jdeme dál. No, hoši, proč jsme se dneska spojili takhle uprostřed léta, samozřejmě Dynamo odpálilo bombu,
Na dnešní tiskovce oznámili podpis Romana Červenky, který je po Jirkovi Smejkalovi druhou posilou Pardubic. Takže, boys, co tomu říkáte, že Roman Červenka se nechá vyvázat ze smlouvy ve Švýcarsku a podepíše v Pardubicích? Moje pojď. No, tak, hele, tak už se o tom mluvilo, že o nějaký pátek se nějaký ty kuloáry říkali, že by tam měl přijít. Hele, za mě, jako, myslím si, že to bude jednoznačně největší hvězda ligy. Kordeš je to víc umocněn tím, že se vyhrál to mistrovství světa, že jo, doma, takže všichni si Čerů se pamatují hlavně jako kapitána tohoto týmu a myslím si, že přesně takovýho frajera tam ty Pardubice se potřebovali kluka, který tam trošičku dá dokupy a nechci říct, že tam nemají dobrý hráče, to ne, ale jako s tohletou nějakou pracovitostí a charakterem, tak si myslím, že se tam určitě bude hodit a takže já jsem jedině rád i z pozice hráče, z pozice fanouška a tak dále, myslím si, že i pro nás to bude zajímavý, že tu a tam budeme mít o čem povídat, protože ty dobrý hráči se vracejí. A další věc je to, že asi bych nechtěl úplně být v pozici trenéra, no, protože, ale už je, pardon, tady. Ani? Můžeš si vlastně vzít malýho? Jako, sorry. Ani, můžeš si vlastně vzít? Sorry, hele, tady mi malý přišel a leze mi tady po baráku. No, omlouvám se. Si dělá, co chce, no, postav to. Ne, úplně, budu. ne, protože paní moc se poslouchá, víš, trošku vám zdivočila přes to léto. No, že, takže nechtěl bych být vůbec pozici trenéra, úplně upřímně, kluci, jo, protože myslím, že tam bude hodně vlčáků na spoustu míst a co se tak nějak slýchá, tak ještě nekončej, takže. OK, no, tak Berna, ty se pohybuješ tak v excelových kuloárech, takže máš nějaké informace, kdo by ještě tam mohl přijít v úvahu? Tak říká se toho hodně, jako to jsou podle mě zatím jenom takový spekulace, ale tak asi všichni vidíme, že kluci z NHL pořád ještě nemají smlouvy, že jo, ty top český hráči a podle mě tím, že odpádli tady Červuse a že ho dokázali zlákat, tak tam už snad chybí jenom, já nevím, kdo v NHL LeBron má James. LeBron James a možná ještě McDavida, že by vykoupili ze smlouvy, takže takhle my se asi nebudeme moc divit jako ničemu a to, že ten Červus tam jde, tak to je fantastická reklama podle mě celý lize, že takovýhle hokejista se vrací a já když se na to budu dívat z pozice někoho jako fanouška, kdo miluje hokej, tak je to prostě pecka. Když se na to budu dívat z pozice někoho, kdo je zaměstnaný v konkurenčním týmu, tak plně taková pecka to zase pro nás není, ale já doufám, že speciálně naši kluci u nás, ty mladší, že to vezmou jako velikánskou motivaci vůbec si zahrát proti takovému hokejistovi nebo celkově proti tomu týmu, jaký budou ty Pardubice mít a že to bude to velikánský měřítko pro ně, aby viděli, kde v současné chvíli jsou. A teď se na to koukni pohledem hráče současného kádru Pardubic, který třeba hrá ve druhé pětce, která byla celou základní část možná nejdůležitější formací celého mužstva. To ti jede hlavou. No hele, o tom já jsem se přesně bavil, že bych nechtěl být trenér, protože hele, chtě nechtě, kde je Červus jakoby dominantní, jako kromě jako nejlepší přeslovky, že jo, protože prostě vidí to, má dobrý timing a tak dále, a tak dále. A já si myslím, že reálně ten Červus prostě může sežrat na té přeslovce třeba minutu 20, 30, prostě podle toho, jak to půjdeš, podle toho, oni ho tam dají. No a teď kdo hraje na jeho místě? Teď ještě nebo, že by přišel ten Zadina, ten to tam má taky rád, potom tam máš Ráďu, potom tam máš, nevím, hele, teď mi to takhle jako vypadává, ale určitě tam jsou 3-4 fráři, kteří by chtěli na tom jeho místě, no a nikomu to nebude úplně chutnat, že? No. No, OK, tak ty si teda to naznačil, ještě se spekuluje o Filipu Zadinovi. Přesně, který údajně snad už jakoby to mělo nějaká ústní dohoda by už snad měla existovat.
protože ten úplně nevypadá, že by měl dostat nějakou relevantní nabídku v NHL. Takže když se na to podíváme, takže reálně, jo, takže tam bude první linea, samozřejmě tam se bude stavět na tom, že Červenka se Slovákem hráli spolu na mistrovství světa, že jo? Koho k ním Birna? Myslíš, že k ním půjde Smejkal, nebo k ním půjde Kaut, nebo případně ten Zadina? Ježiš, to jsou všechno podle mě takhle. Jsou to starosti, ale pořád to jsou jako příjemné starosti, že asi tam nemusí řešit to, že někoho na to místo nemají. Oni tam budou mít asi přetlak, nebo asi určitě tam na ty místa budou mít přetlak, no a to oni si budou muset vyhodnotit sami. Já jim nebudu říkat, jak to mají skládat. já bych nebo myslím si, že bych věděl, jak bych to složil, ale to z pozice někoho, kdo je v Liberci, tak to úplně do toho se jako vypouštět nechci. No to já se do toho klidně pustím. Hele, jako může se stát, že se třeba s Pardubicema budeme v závěru třeba uhánět od toho poslední místa do playoff, jo? To se může stát. Počkej, to se může stát. A počkej, vy hlavně máte první kolo, že jo? No tak jasně, tak hele, jako hned chlapcům byla spadne hřebínek, že jo? Že tam přijeme na sprintovou. Jo, dejte se má na nás. Hele, Korej, jestli máš hluboko do kapsy, otoč to. A je to doma, nebo je to u vás, nebo v Pardubicích? Já myslím, že v Pardubicích, kámo. Myslím si. Spíš mě zajímalo kurz, ty, jaký bude. Těžký start. Těžký já start. By, já bych do nulu. Normálně jasná nula. Ty vole, no. Hele, uvidíme. Každopádně, já to klidně řeknu. já bych tam šoupnul Kauta. OK. Ale protože je to pravák, dobrý pohyb a tak dále, jo. Ale to je jedno. Tam je jako důležitý říct to, že ten Červus je takový fraj, že i když by zodal plásnu do třetí, si vymyslím, s nějakýma dvouma klukama, tak ten Červus je schopný tu pětku udělat a utáhnout jí. Jo, že samozřejmě 100% se ho pozvou a řeknu, hele, Romane, s kým se ti krásně hrálo a pojďme to takhle udělat. Ale zároveň myslím si, že Červus už je i v té pozici a v takovém věku, kdy rád vyhrává a tak dále. A myslím si, že by neměl mít problém si zahrát třeba s nějakým mladším klukem, trošičku ho jakoby vychovat a třeba otáhnout tu základní část nějak jako ne úplně v té topě. Věc je ta, že tam nejsou mladí kluci, který by měli potřebovat. Jasně, ale já myslím, jakoby ne ta jakoby ta superstar, ale myslím si, že prostě ten Čelus je opravdu je na takový úrovni, počkej, že... Počkej, o tom samozřejmě nepochybujeme Smoly, ale přece jako Roman Červenka, já si myslím, že tuhle tu roli tam budou muset přijmout jiný hráč než Roman Červenka. Jo, to budou, ale jako já spíš jenom chci říct to, že opravdu ten Červus, když hráš s kýmkoliv, tak prostě moc toho fraje udělá hráče a to nechci jako nikoho podcenit, jako nikoho schazovat nebo tak, ale každý s ním se hrá, každý v lize ale prostě oni by se hlásil. Já jsem měl to štěstí, že já jsem vlastně s ním prošel mládež na Slávy, pak že jo, byli jsme spolu v nároďáku a ve Švýcarsku a i na světě mají prostě v sobě to, že ať s kýmkoliv prostě hrajou, tak oni ty hráče okolo sebe dělají lepší. A on prostě takovýhle je. Je úplně jedno, kdo s ním půjde do lajny, tak prostě bude lepší. To je bez debat. No. Jako s ním, jako podle mě ten Kaut s ním může dát 30 gólů. No to minimálně. No může tak jako hele, tak ten Kauli má dobrý pohyb, střelu má nějaký pěkný, dobrou a šikovnej. Tyvo, a ten, když mu to tam bude někam dává hezky do prostůrku, nějaký žabinec, proč ne? No, OK. Takže dejme tomu, že říkáme teda první lajna teda Sedlák na centru, Červenka a s nima Kaut. Druhá zůstává, nebo si myslíte, že to, že, jakoby, že se třeba spekulovalo o tom, že Zohorna mají za Kondelíka do Budějovic, že to může znamenat, že třeba bude Zohorna posunutý trochu níž v té sestavě. Ale takže, dobrý, a teď máš Smejkala. Jsou to spekulace, no. Dobrý, a teď máš Smejkala, teď máš ty vámko, hele, já s těch jmenů už úplně mi jako dělám je tolik. Já to mám tady otevřen, takže dejme tomu, že ta druhá lena zůstane jako byle, jo? To znamená okay. Radil, Kousal, Zohorna. Jasně. Teďka mám pocit, že Zohorna hrá centra, ne Kousal hrá křídlo. Jasně. Taky zbývá, do třetí, taky zbývá, potom máš tu čtyřku, která hrála výborně playoff. To znamená Vondráček, Poulíček, Mandát. Mandát. No. Ta by se netrhala, že jo?
Jasně, tam jsem takoby zaslechl hlasy, že by si zasloužili být posunutý vejš, já s tím úplně nesouhlasím. Protože ona jedna věc je jako být v playoff a dát jednou za dva zápasy gola, jo, a je A druhá věc to. je samozřejmě a mydlit to, a druhá věc je jako hrát 52 zápasů druhou lineu a opravdu tam jako by ta produktivita musí být častější. Takže já si myslím, že ty by měli zůstat prostě tam, kde jsou, čtvrtá, někde třetí, čtvrtá linea, a prostě hrát pro ten styl a nekoukat upřímně vyloženě na to, aby dělali body. A tak ne, tak vem si, jo, když se díváš na typologicky tady ty liney z historie a z NHL, ať to bylo v Detroitu, já nevím, Draper, McCarthy, já nevím, kdo hrál s ním, a už se teď ani nepamatuju. Bernat, to už si nikdo nepamatuje normálně. Ne, ale to je jedno. Počkej, ale počkej, to byla... to je přesně naše generace. A já ti řeknu, já jsem ano. před 8 lety trénoval ty akademiky plzeňský, to univerzitní mužstvo. A já tam jednomu klukovi říkám, to je, ty jsi jako Holmström před tou brankou. A A oni nevěděli. Vůbec, vůbec. Jo. No takže když se podíváš jakoby do historie, jo, tak to byla lajna, která měla obrovský podíly na tom, že Detroit vlastně byl úspěšný, vyhrával Stanley Cupy. A myslíš, že tam někdo uvažoval o tom, že nebudou čtvrtá lajna, budou druhá? Ne, oni prostě byli nejlepší čtvrtá lajna v lize. A kvůli tomu oni byli tak cenění, a oni věděli, jak se ta práce dělá. A podle mě to je, nebudu říkat, že úděl těch kluků, to vůbec ne. Oni si musí najít tu hrdost a tu radost v tom, co vlastně dělají, že jo? No, je to pravda. Promiň, to, co říká... To třeba já jsem jakoby celou kariéru, já kdyby mi někdo řekl, budeš teď hrát čtvrtou pětku prostě, budeš první let na oslabení, jo, nechcem po tobě goly, musíš vyhrát prostě vole 7 bulí z 10, tak já bych jakoby byl spokojený, že mám tu roli určenou, vím, kde je moje místo a byl bych s tím naprosto v pohodě. A podle mě také se to prostě musí komunikovat s něma. Ano, jasně, ale teď narážíme na, jakoby na českou povahu, že my jsme jakoby hodně, hodně nespokojený jakoby národ často. A nejhorší, co se může stát, je, když třeba první, druhá bráza, která je dobře zaplacená, jim to třeba nejde 5-6 zápasů, nedá góla. Čtvrtá třeba dá najednou, vole, dva zápasy, jim to lepí, vole, dá góly. A konec celého týmu je, když ty kluci si začnou myslet, že by měli hrát v té první nebo druhé pětce místo těch bohatých frérů. A Tomáš, to je konec, to je konec jakoby celého. To mě se nikdy nestalo. To ne, ale víš, jako, to tak je, jako, já taky znám kluky, který vole, jsou prostě ve čtvrtý brázdě a jsou spokojení a když dají vole 5 gólů, tak prostě se neví, že jako nic nedělá a jedou dál. Ale pak bohužel no. Prostě my to tak máme, že jako už jako počíháváš, jako, no a možná ta přeslovečka, vole, by tam místo toho červenky šla, vole, ne? No a asi hajzlu, že? No, a to je prostě trenéři, no, to musí ukočírovat no. Trenéři tady to. No hele, takže to máš tady tu a v tom případě ti zbývají Jirka Smejkal, takový malý jméno, který přišlo taky letos v létě, a potenciálně ten Filip Zadina a Paulovič. No. A máš plný čtyři brázdy a pak tady máš ty mladý kluky, tady ten Ondra Rohlík a Tomáš Urban, který jsou zase prostě Dynamo B, kde to hrajou na Máčku Ludimi, Vrchlavý to hrajou. Jasně, ale já můj si myslím... Můj tip je, že určitě nějaká taková dohoda, nebo asi podle mě je dohoda, že a dávalo by to i logiku, že určitě Smejkal tam nejde hrát jako spodních 6 útočníků. Já si prostě myslím, že on bude v těch top 6. To je můj tip. OK, no. Souhlasím, ale v tu chvíli si myslím, že se posouvá ta druhá léna. Je to, jo? Počkej, ale to je možný, že prostě posunou jako kluci, sorry, poslední 2-3 roky, co se tady, jako bylo to hezký, ale jako ten duben má úplně nevyšel, tak najednou se třetí. Jsou tady prostě nový jako řidič autobusu. Ale já si pořád myslím to, že ty Pardubice budou furt tak hladový, že oni pojedou dál, jako to už to jako oni určitě nebudou končit. Podle mě se počká, jak se povedou ty kempy v Americe, jak se to tam rozstřihne, když si někdo udělá nál, kdo půjde na farmu a tak dále. Spoustu kluků bude nespokojených a budou koukat po Evropě. No a jak se říká, money talks. Takže si myslím, no že tam ještě zdaleka nekončí, jako chlapci. Počkej, kdo si myslí, že nekončí? Pardubice? No Pardubice, že ještě jako, myslím si, že tohle to není jako konec s příchodem. I kdyby přišel ten Zadina, tak si myslím, že se pojede dál ještě. To už nemůžeš, podle mě. Tyva, věř tomu. Ba, tak v říjnu můj tip je, že
My se furt bavíme o útočníkách, ale já si má myslím, že oni jsou schopní ještě klidně odpálit nějakého beka, to nemusí být Čech, jo? To může být prostě Kanaďan tamhle s 500 zápasama v NHL, co Oni nechtějí okay. ty cizince, Berna. Nechtějí cizince, no. Nechtějí, jo, tak to ne. Vidíš, tak to já vůbec nevím tady to. No. Ale ok, kdyby byl back s 500 zápasama v NHL, tak si myslím, že by možná výjimku udělali. Jo. Ale máš pravdu, já jsem toho samého názoru, protože když se podíváš dneska na obránce, tak máš Čerešňák, takový jakoby oboustranný, že dopředu dozadu, a pak máš víceméně všechno dozadu. Dvořák, Hájek, Houdek, Hrádek, Musil, Vála. No a Jo, tam, takže tam, tam, by se, tam by se slušilo nějaké lepidílko, ne? Ještě to trošku tam zalepit jedním. Nějaký takový na 20 bodů back, ne? Na 25 bodů. Nějaký takový letánk. Má smlouvu nebo nemá? No, tak hele, a jsme zase u toho. Jako rozběhnou se kempy, tam se to rozřadí, no a myslím si, že ty telefony jako požaví na to Dynamo. No, jsem na to zvědavý. A jako je pravda, že vlastně tam už bylo nahozeno na tolik hráčů, že jo? O kom všechno se spekulovalo. Říkalo se Regenda, pak se říkalo Tatar, pak se říkalo Tomáš Nosek. A Smole, ty jsi takový, že ty se kamarádi ze všema, no. Máš nejvíc informací. O Kubaldovi tam proběhlo na něco, nějaký, taky, taky. Nějaký Hele, dobory, no. Taky no. A ten furt nemá podepsáno, vy? Nemá, no. Nemá, ale já si myslím, že Kubalda, ten má tak fantastický jméno ve Švajcu, že ten toho využije, že ten má malý děcko a podle mě ten tam byl prostě naprosto dominantní v tom Švajcu, takže ten, když mu nevíde NHL, tak si myslím, že si to půjde minimálně na pár sezon jako užít do Švajců. A teďka teda, pojďme spekulovat, kolik myslíte, že to Pardubice stojí peněz, tady ta sranda s Romanem Červenkou? Tak hele, proč určitě... Proč Berna, podle mě, když se řekne, ten to zamknul teďka normálně ty rty. Podle mě je to stojí jako asi polovina našeho týmu. No hele, tak já si to jsem, myslím já, no. Jestli jsem to dobře pochopil, on podepsal na 2 roky, ne? Jo, Čerus, no. Tak oni určitě museli poslat nějakého Frantíka do toho, že do toho Rapperswilu 100%, jo, jako pozdravný. A... Já je spekulace, že to je 300 tisíc franků. Co poslali tam, jo? To je kolik? To frank to je jak euro? Jakože poslali, do... jako, poslali tam? Jo, že šlo 300 tisíc franků do Rapperswilu. Tak to je podle mě cca 7,5 milionu, si myslím, nějak tak. Docela no, dost. Birna zdá ty počítal občas tady. Franku to přepočítává. Birna má z Freiburgu ten... Já jsem teď slyšel prostě v pozici, že kurzy světových měn a tady těch věcí, to já už teď mám v Excelu v hlavě, jo. Já si plně myslím, že Birna ještě z Freiburgu je tak nažvejklej, že místo peří v polštáři má ty franky a spí takhle. Že to má úplně narvaný, vole. No, hele, takže takhle, stálo, určitě to něco stálo. Hele, a kolik mohli dát, no? Jako... Já si půjde myslím, že... To je dvojka. Hele, je to možný, ale zároveň si myslím, že i kromě těch peněz, že pro toho Čeruse byl prostě důležitý celý jakoby nějaký, že se prostě vyhrát a že ho to jakoby láká i sportovně. Ale peníze ho samozřejmě mu nesmrdí. No a počkej, a jaký jsou platy, já vůbec tam ponětí, kolik se bere peněz na Švýcarsku. Ale šlo to, co mám zprávě, tak jako šlo to dolů mezi cizincema. Protože je to tak jako zajímavá liga, kde vlastně ty domácí top hráči jsou mnohem líp placený než cizinci, jo. Protože těch domácích top hráčů je míň, že jo, a jako cizinec prostě každý by chtěl jít do Švajců, takže oni úplně nějak enormně ty cizince přeplácet nemusí. A ještě tím, jak udělali pravidlo, že já když jsem tam byl, tak mohli být vlastně jenom 4 v sestavě, teď jich může být 6, takže kvůli tomu vlastně ještě ty peníze malinko šly dolů, jo, takže já si nemyslím, že určitě Červus, hlavně třeba to Rapperswil, není to žádný nejbohatší klub, jo? Takže
Podle mě OK. já si myslím, že to, co se spekuluje, že by měl dostat v Pardubicích, Je víc. tak tam je to děleno na Šterma. No, hele, tam se tam Počkej, jako... počkej, počkej, že, počkej, že mi říkáš, jako, že když spekulujeme, že v Pardubicích má dvojku měsíčně, tak tam, že byla 500 tisíc, jako. Tomu nevěřím. Ale tam se to čistém. Pohybuje plus minus, no, plus minus od 100 tisíc franků, teďkom potřeba plásu 300, když jako top něco plus Ale minus. Já když jsem tam byl, tak ty top cizinci, dejme tomu těch top 5 cizinců, mělo 400 tisíc franků. No a to už není, no. A to už, to co jsem slyšel, i vlastně od mýho kámoše, co byl ve Feriburku GM, ten Christian Dube, tak mi říkal, že to šlo dolů. Že No. prostě oni už nejsou v pozici, že tyhle ty peníze musí platit. No. Proto říkám, no 150 až 300 plus minus franků a tam se nějak pohybuje, podle toho, kdo jak, jako co má. Tak to jsem čekal, že tam teda je mnohem víc peněz. No, tak, hele, jako, hele, ale, jak musíš, jsem... ale musíš brát, je to v čistém, máš tam všechno placený, jo, a takže, bydlení, auto a tak, jo, no. Bydlení, auto, pojištění pro celou rodinu a jako budit se tamhle u hezkého jezera a poslouchat, jak ti tam běhají ovečky za oknem, taky není úplně špatný, jo, takže... Hele, tak já jsem tomu Červusovi, tak jak se přiznám, trošku umět cestičku, já jsem tomu naplesoval byl měsíc, až mě vyhodili, takže jsem tam udělal jako To jméno těm Čechům si tam prostě udělal, že jo? Hele, tak jako já jsem udělal první krok do baráku, ale na Červus to vykešoval, no, tak jako co mám, viď? No, no takže OK, takže vy třeba, takže fakt si myslíte, že jako Roman Červenka si třeba trojnásobně až čtyřnásobně polepšil oproti Švýcarsku, jo? Můj tip, jo, já si myslím, že jo. Ale já nevím, zase taky si vím, že tam seš koupit sejra a stojí tě, vole, 25 franků, jo, takže tam jako taky to ještě spoustu utratíš, takže ty sem jdeš, vyděláš si asi víc, těch padoucích si vydělá víc a ještě jako životní náklady jako oproti Švajcu. Okay. No, jako je, ale máš životní náklady, ale daníš, jako to je docela hlavní, no, jasně, jste to říkali, jasně. Že tam máš ty čistý peníze a tady jako z těch tady ti jde jako 30 až 40% Ale automaticky takhle, ve škrtáš, finále jo. Je to úplně jedno. Já si myslím, že Roman jakoby má nějaký peníz a i kdyby tohle to zdanil, tak jako nebude v ohledu. Jasně, OK. Já si myslím, že něco do kampeličky už dál, no. A hlavně jakoby... Hlavně, pole, počkej, hlavně dal tomu, hlavně dal podle mě Michalu Cíkorovi tam do kampeličky. No, tak k tomu já se nebudu vyjadřovat. Já taky ne, jo. Vytal jste taky. Michal měl těch investorů malinko víc, ty vole. Já jsem teďko měl mít zlatý prsteny, vole, a mám, vole, holou ruku. Hoši, vy jste tam taky pro... No, já jsem tam byl tak jako za očko, jako nic dramatického, ale jako vím o klukách, kterým to nechutná, no. Hele, každopádně, abychom to shrnuli, ten vypadáme jako, že nikomu závodíme prachy. Hele, Čerusovi opravdu nezávodíme, myslím si, že si zaslouží každý hlíř, který on tam dostane v těch Pardubkách. A hele, když mu to dají, ať mu dají cokoliv, tak je dobře, protože pro ostatní hokejisty se jakoby vozovka zvrácená, že? Proč ne? Yes. Máme ještě něco dalšího k Pardubicím, co chceme, nebo jdeme dál, že? No to je akorát, že asi prohrou první kolo, no, takže začnou jako Lextrajgem, začne druhým, no. Jako, ale, no, OK. A samozřejmě tak ten útok na titul naprosto jasně, o tom se už ani nemusíme bavit. A někdož jdeme teda, jdeme dál. Co mě docela zaujalo v poslední době, je Adam Benák, mladý plzeňský útočník, který, ať už se loni spekulovalo, že bude hrát za Ačko, tak po nějakých prostě jednotkách zápasů na začátku sezóny se vyhodnotil, že to asi úplně na Ačko nebude. Nastupoval v juniorech a v dorostu. Je to respektive jeden z největších talentů pro nadcházející draft mezi českýma hráčema. Samozřejmě menšího vzrůstu. Spekuloval se, jestli to nebude problém v NHL, ač ten sentiment vůči malým hráčům se malinko zlepšil. Za posledních 10 let tak pořád prostě je to velký faktor. Každopádně Adam Benák se rozhodl odejít do Zámoří. Překvapivě to není do kanadské juniorky, ale je to do USHL, což je nejvyšší americká juniorka. A tím pádem teda zase dává najevo, tam možná myslí na to, že by chtěl jít na univerzitu, což se tady z USHL se chodí.
Takže, ale otázka, co mě, která jde na vás, chlapi, a možná asi začneme tady Brno, který teďka vlastně si v organizaci Liberce sleduješ tam ten vývoj těch mladých hráčů. Je pro tebe překvapivý, nebo myslíš si, že pro toho mladého hráče je dneska z hlediského růstu a možná i šance dostat se do NHL lepší odejít v takhle mladém věku, 17 letech, do Ameriky nebo do Kanady, to už asi nebudeme řešit, co je lepší nebo horší, než aby zůstal v Čechách a třeba hrál někde nějakou třetí lineu v extralize? Tak já shodou okolností včera jsem byl na kempu 20 a my jsme se tam o něm bavili se Šmíďákem, že Šmíďák, můj velký kámoš, a říkal mi, že tam probíhaly nějaké spekulace a kontakty s Edmonton Oil Kings, který o ně hodně stály. Nakonec on se rozhodl pro ten tým v USHL. Ono, ta otázka, co ty jsi mi dal, podle mě to je prostě tým od týmu, jo, tady v Čechách. Buď prostě tomu mladému, talentovanému klukovi tu šanci dát chceš, a prostě ať se bude dít, co se bude dít, tak ty ho tam budeš držet. Občas je to takový trošku samozřejmě umělý, že jo, že musíš mu odpouštět spoustu chyb, musíš přivírat oči, ale věříš tomu, že ty ho někam posuneš a on ti to v budoucnu vrátí. Jo? Samozřejmě já věřím tomu, že Benák i s jeho agentem ze Sivou, který prostě byl, já nevím, 15 let můj agent, takže si vyhodnotili tu situaci, jaká je v Plzni, a prostě vsadili na to, že půjde do USHL, která je to víc techničtější liga než CHL, než Quebec, OHL a Western League. A podle mě si ani nemyslím, že tam je nějaká vidina NCAA. Podle mě on prostě věří tomu, že tím, že je to techničtější, takže on tam ukáže víc ten svůj potenciál. A když se teď podíváš na nějaký statistiky z draftu, tak tam z té USHL prostě ty hokejisti chodí draftovaný a chodí vysoko, takže já mu je docela fandím a mně on se líbí jako hokejista, prostě ten hockey sense, co on má, tak v takhle mladém věku je excelentní a neměl prostě jednoduchou sezónu loni, byl možná na něj vyvíjený i malinko takovej přílišnej tlak, že jo, že na těch osmnáctkách loni byl naprosto dominantní a Já jsem docela zvědavý, jak mu to tam půjde a fandím. No. Ole, máš tomu něco? Ale tak jako Birna de facto všechno řekl, jako mě on se taky strašně moc líbí, je to, nechci říct, že to je to hráč do poslední roky, ale určitě prostě je to jeden jako z hodně velkých talentů, co my jsme tady vyprodukovali, respektive Plzeň. A i to, jak si říkal, ty taky. No, jak jsi říkal, jestli to má ještě, jestli se to ještě vůbec jako dělá, tak jako za nás, že všichni jsme chtěli do Kanady, že jo, a viděli jsme, že to pro nás to je lepší a tak dále. Tady ty nemůžeš říct jako něco, co by mělo platit pro všechny, protože každý to má to jiný v týmu a tak dále, a biologický věk, vyloženě třeba ten biologický věk je zatím to, co to Benáka asi trošku brzdí, protože prostě já jsem, myslím, doufám, že ještě frér vyroste a stane se s ním jakoby trošku chlap. Já právě nejsem úplně přesvědčený o tom, že on by v té Plzni hrál třeba celou sezonu tu třetí pětku, nebo čtvrtou, třetí, jo. Tím pádem, jako co, tak hrál by v Vinorech znova, jo? Nebo by ho posílali jakoby do Klatov, aby hrál jako dospělý hokej, to mi přijde jako úplně z cesty, takže jako logicky se nabízí to, že šel do Ameriky, a já tam musím říct, že jsem docela překvapený, že nešel jako do té kanadské juniorky, že zvolil to Youngstown. Jako doufám, že ví, co dělá, a fandím mu tak, aby se prostě vyhrál, ukázal se všem, že i přesto, že je jako menšího vzrůstu zatím a že je technický, takže má na to, aby hrál i trošičku jako fyzičtější hokej, protože tam se určitě bude hrát trošku fyzicky, že jo, i když prostě není to nějaká řežba jako třeba ve westernu, ale jsem nejzvědavěj, fandím mu, doufám, že mu to vyjde, že se ukáže a že bude vysoko draftovaný a že ještě o něm uslyšíme, protože nemáme zase úplně stovky kluků takových šikovných a talentovaných, jako je on. Já si prostě myslím, že tohle je nejlepší krok směrem k NHL prostě. Že ty máš jako
Navíc u něj, u kterého jako, že on, já nevím, kolik on oni udělal bodů na těch, na tom Hlinka Grecky. Grecky Hlinka, to je Hlinka Grecky. A, Jo, že hodně, on tam... udělal určitě jako přes 10 bodů, že jo. A o rok mladší, pozor, o rok mladší. Ano, no, ano, ano. Jo. Ale pořád prostě tam máš tu spekulaci zase, že je malej a co to udělá zámoří. Takže si myslím, že jako přímo z jeho pohledu je opravdu důležitý jít do toho zámoří a ukázat, že dokáže prostě být produktivní i tam, kde se hraje možná ten trochu tvrdší hokej, jo. Hele, za Ale mě... spíš mi to... A tam pozor, on tam měl za 5 zápasů 2+8, jo. Za 5 zápasů 10 bodů, o rok mladší hráč, a to víš, jako, že víte sami prostě v těch 17, 18, jak ten jeden rok je strašně znát, jako toho vývoje, jo. Mě spíš zajímá, jakoby ta obecná otázka, jako, jestli dneska, tak vy máte, Smoly, ty máš 2 kluky, že jo, a Berna, ty máš? No, 2 holky. Ty máš 2 holky, to nemusíš tak řešit. Tam poletí tam s mýma klukama, no. Tak počkej, tak řekni, tak prostě, vem si, že tvýmu malýmu je dneska 16 let a je dobrý ve své kategorii, tak posílal bys ho do zámoří? Hele, já to mám jakoby daný tak, že kdyby, tak hlavně oni hrajou hokej, hrajou fotbal, chodí na tenis a tak dále. Kdyby hráli hokej, což by bylo jako samozřejmě fajn, a byly by nějaký úrovni, tak já bych byl první, kdo by chtěl, aby šli jakoby někam pryč, protože bych se nechtěl dostat do situace, kdy oni by byli třeba fakt jakoby extrémně dobrý a musel by prostě furt poslouchat, hele, to je fotr a kvůli fotrovi a tak dále. Jo, to prostě... A když pomineš tohleto, tady svoje jméno, jo, jako okay, to, kdo okay, jsi, okay. Máš prostě mladého talentovaného hráče, věříš víc tomu, že cesta do profesionální hokeje, potenciálně do NHL, vede přesto, že zůstaneš tady v republice, projdeš juniorským systémem, začneš hrát extraligu, možná přes první ligu, nebo ta cesta je jasně, možná, jasně. Nechci říct lehčí, ale pravděpodobnější, když půjdeš přes to zámoří, nebo třeba, no, přes to zámoří. Hele, pokud nejsi Jiříček, nebo tyhle ty kluci, kteří to hrajou hned, jako celkem za mladá, tak jsem určitě přes tu cizinu potenciálně, přes tu Kanadu, protože za tý situace, jaká je teď, jako co se týče ligy dorostů a ligy juniorů, tak prostě ta konkurence není a jsem přesvědčen, že ty kluci se určitě zlepší víc díky té konkurenci v cizině. Jo, ale třeba vím, co bude za 15 nebo za 10 let, až kluci budou velký, třeba budou hrát juniorku 10-12 týmů, dorost taky, bude to mít trošičku jinou úroveň, jiný tempo. OK, jo. A v tom případě bych nad tím přemýšlel, ale pokud by to zůstalo takhle, tak určitě. Druhá věc je to, že se mi jakoby zase moc nelíbí to, že se říká, že v Čechách jako ty hráči, že nemůžou pracovat, vždycky nějaký mladý kluk jde někam do ciziny, do Švédska, to je úplně jedno kam a je, tam se hrozně maká a tohle oproti Čechám. Jako OK, kámo, ale jako já si myslím, že ty činky a železa jsou stejný ve Švédsku i v Čechách. Jo, ty máš tady No, stejný schody jako tam. Ty máš tady stejný les, kam můžeš jí běhat, vole. Ty máš stejnou střínu. Jo, takže jako svádět na to, že je tady blbá juniorka dorost, jako jsem to řekl já, ano, ale zase pokud chceš makat, tak můžeš makat úplně jedno, může být v Bangladeši a můžeš makat, je to úplně jedno. Jo, takže má to takový, jakoby, takový dvě strany mince, ale jak říkám, to na ten moment určitě asi nejspíš pryč, pokud nemá šanci hrát páčku a měl by si hrát znova x let prostě juniorku, kde asi 320 týmů. No a teď s tím souvisí Jirka Ticháček. Jo, bavím, no. Jo, znova, řešíš tady, jestli zůstávat v Čechách nebo ne, nebo jít do zahraničí. Mm-hmm. A teď máš tady Jirku Ticháčka, který ti já nekoukám 21 let. Mm-hmm. Vyhraje nejproduktivnější obránce. A dneska vlastně nikdo ho nedostal žádnou nabídku od Musel NHL. No, tak jako no. Ty ho tam máš, vy tam nakladně ho máš, tak jak to vypadá s ním smůle? Starec Bombař je tady výjimečně opět Vegy. Kuba tudíž musel hnedka po natočení téhle epizody odejít do Muscle Gymu na Venice Beach.
aby se mu udělali pěkný svaly na novou sezónu a taky, aby dobře vypadal samozřejmě ve studiu a v televizi. Pokud jste si totiž nevšimli, Kuba se nachází v Kalifornii a možná, že mu to můžeme závidět, ale taky ne, to počasí je docela fajn tady, ne, na koupáku a tak. Mě to taky trošku jako vyrušilo z mojí letní pohodičky při posilování tady s plzeňským zlatavým mokem. Tak na zdraví. Každopádně, jestli vás povídání se Smolejem a Brnu baví, tak pojďte na naši platformu herohero.co/bombiktyči, kde najdete ještě více než půl hodinu nabombeného povídání. Kluci se baví třeba o budoucnosti Jirky Ticháčka, Ondry Kašeho, anebo o extraligových hráčích, kteří jsou před začátkem sezóny stále bez angažmá. A na závěr si ještě Kuba popovídal s novinářem Mladé fronty Dnes Markem Vodkem, který se aktivně věnuje pardubickému hokeji a prozradil spoustu zajímavých novinek z tábora Dynama. Tohle všechno už teď na našem kanále herohero.co/bombiktyči. No a od nás to je pro dnešek všechno. A vy si užívejte léto. My pro vás neustále připravujeme nový obsah. Tenhle týden vyjdou ještě bomby old school z Brna. Jedinečná akce, která se už během sezóny pořádala kde jinde než v Brně, jak samotný název napovídá. Do konce července vyjdou ještě bomby v Meteoru část třetí. Znovu jsme nahrávali na posledním zápase v finále uplynulý sezóny, takže zase trocha srandy a napětí. Samozřejmě jako vždycky tyhle ty zápasy kraje jsou hodně vyhrocený. Díky vám za pozornost. Omlouvám se možná dneska za trochu horší kvalitu, ale opravdu jsem nepočítal, že tady na dovolený budu nahrávat, takže mám to bez mikrofonu. Věřím tomu, že ten obsah vynahradil tu možná horší formu. Ještě jednou díky, mějte se a zatím pokračujte v dobré práci.